Strana 1, prázdný obdélník, třetí cvičení. Přečteme si zadání, napiš číslici 1. Takže máme napsat celý řádek jedniček. Vezmeme si tušku, na co si dáme pozor. No, aby ta tuška byla ořezaná. Teď se podíváme, jak ji držíme. Máte ji ve třech prstech? Tak to je fajn. Jak sedíme? Rovná záda? Máte? Nohy opřené o zem? Máte? Bezvadný. Tak, dáme se do psaní. Jedničky nebudou vyšší než k druhé pomocné lince. Tak, začneme zde, foukneme a dolů. Teďka necháme mezeru. Kdo si tam chce položit palec, položí si palec, aby si tu mezeru označil. Palec dejte pryč, vidíte, kde je mezera a napíšeme další jedničku. Mezera, mezera a vy budete pokračovat až do konce řádku. Takže přeji, aby se vám celý řádek jedniček moc povedl.